Další kontrolní den stavby zadního vjezdu do areálu Tomy se uskutečnil přímo na místě akce. Tentokrát se přišli podívat na průběh výstavby i někteří zastupitelé. Podle všech informací vše probíhá podle harmonogramu a zatím nejsou známy žádné problémy. My jsme dnes absolvovali kontrolní den na stavbě, pozvali jsme na ní taky zastupitelé našeho města, aby viděli, jak ta stavba probíhá a hlavně, kde je lokalizována, a pojmenovali jsme tady vlastně to, proč jsme šli touto cestou, proč jsme chtěli nový vjezd do Tomy. No a samozřejmě byli tady dva stavbyvedoucí, kteří odpovídali na naše otázky. Jak říkám, byli tady i někteří zastupitelé. To byly otázky spíš jakoby takového technického rázu, byly tam se v podstatě otázky, jak bude navazovat, protože ten projekt je společný s Tomou, takže kde končí ta pracovní činnost, kterou zabezpečujeme my, a kde začíná vlastně práce Tomy. No a byly tady také dotazy, jakým způsobem vlastně dojde k proražení toho území pod drahou, zhruba v které době, a jak se to projeví na výhukách vlaku. Takže prostě je to velice zajímavá stavba, no a samozřejmě bych doporučoval i zastupitelům, kteří tady dnes nemohli být z různých důvodů, aby využili jako pravidelných kontrolních dnů a přišli se sem podívat, protože ta stavba opravdu stojí za to. Stavba se nachází teďka v druhém měsíci výstavby, z celkových asi 10 měsíců, co jsou plánované, to znamená, probíhají teprve přípravné práce. Probíhá hlavně příprava pro provedení zpevněné plochy pro budoucí betonáž mostu a příjezdové komunikace. Stavba je svým významem stavbou desetiletí pro město Otrokovice, protože ji realizujeme ve spolupráci s evropských peněz, financujeme spolupráci s vysoutěženým dodavatelem a naším cílem je ji dobudovat v řádném termínu podle schváleného harmonogramu. Bavíme-li se o stavbě desetiletí, je to projekt, který velmi výrazně uleví obyvatelům ulic Nerudova, třída Tomáše Bati, doktora Stojana a Palackého, kde bydlí na 800 lidí, kterým velmi výrazně zkvalitníme životní podmínky v jejich okolí. Celá stavba, na celou stavbu jsme si také najali dozor autorský, technický, to znamená, probíhá podle schválené projektové dokumentace. Na kontrolních dnech samosprávy, které jsme teďka v spolupráci se zhotovitelem stanovili a určili, tak mají zastupitelé možnost kontrolovat průběh výstavby, jak v místě přímo na staveništi, tak podle souladu s projektovou dokumentací. Toho dneska využili někteří kolegové zastupitelé a spolu s námi s vedením města jsme tady strávili docela příjemnou hodinku, aby jsme tu věc kontrolovali. Slavnostní zahájení provozu digitálního kina se uskutečnilo v Otrokovické Besedě. Současné zařízení dokáže promítat filmy v 3D rozměru a s prostorovým zvukem. Vedení města si od tohoto kroku slibuje vyšší návštěvnost kulturního stánku. Kino je v podstatě totéž, nicméně my jsme přistoupili k digitalizaci kina. Je to z toho důvodu, že jsme se odstřelili na rozcestí, protože kdybychom nedigitalizovali a v podstatě měli promítání v tom stavu, v kterém to jakoby v minulosti bylo, tak by k nám chodili prostě jenom starší filmy a v podstatě by se nám nepodařilo to, co chceme, zachovat kino v našem městě, takže byli jsme nuceni přistoupit tady k tomuto kroku. Já osobně, město Otrokovice má více jak 18 000 obyvatel, si nedovedu představit, že by v Otrokovicích kino nebylo. I když vnímáme, že těch zájemců tolik není, ale vzhledem k tomu, že jsme pokročili a to kino dává jakoby větší přidanou hodnotu našim občanům, tak očekávám, že to vyhodnotí občané, takže že ta návštěvnost by měla jaksi být vyšší. Takže v Otrokovicích kino bylo, je a doufáme, že i v budoucnosti bude. Charitativní výstava fotografií s názvem Afrika nevšedníma očima byla zahájena v umělecké galerii ve společnosti RIM v sousedství Otrokovického vlakového nádraží. Expozice ukazuje práci charitativní organizace, která se stará o adopci na dálku, kdy mohou Češi díky finanční pomoci podporovat ve vzdělávání africké děti.
My tady dneska prezentujeme vlastně dva hlavní projekty. Rozvojový projekt v africké Keni, komunitní centrum Ostrov naděje na Rusinga Island, který zahrnuje kliniku, základní školu, mateřskou školu, dvě budovy siročince a pak projekt v České republice adopce afrických dětí, projekt pomoci na dálku. Keňa naštěstí je ještě jednou z těch stabilnějších zemí, i když už jsme tam taky zažili pár horkých chvilek. A každopádně platí, že školné a zdravotní péče je pro mnoho rodin nedostupných, takže proto vlastně i vznikla ta potřeba jít do té Keni a pomáhat tam s těma projektama. V spolupráci jsme přišli poměrně jednoducho. Dcera se snažila pomáhat, takže byl vlastně první impuls k tomu, aby jsme adoptovali dítě na dálku. A samozřejmě dívali jsme se potom vlastně, které nadácie to robí, a skutečně si myslím, že Centrum na rovinu robí ty věci velmi dobré. V malom počtě pracovníků vlastně za 10 rokov úžasné věci vlastně vybudované v Keni. Takže nás to oslovilo a ta naša snaha je hlavně pomoct zviditelnit tu myšlenku. To znamená, že máme tu krásné priestory, chceli jsme ich využít nějakým způsobem smysluplně. Takže víceméně i v Rimu, v galerii, vlastně v bývalé čalovnické dělní, která je prepracovaná na galeriu blízko vlakového nádraží, je přístupné vlastně pro každého denně od 8 do 16 hodiny. No, v podstatě mi pomohla dcera, která žila v Praze a která pořád, protože je jedináček, tak si říká, mami, prostě já chci nějakou bráchu. Tak jsme si vyhlídli takového chlapce, jenže se nám to trošku díl trvalo, tak nám ho někdo vyfoukl, tak jsme si ho nemuseli vyhlídnout nějakého druhého. A máme, jmenuje se Simon, je z Nairobi a už ho podporujeme od 9 let a před Vánocima už maturoval. Takže teď čekáme, jaké bude vysvědčení, jestli uspěl a jestli budeme mít možnost dál studovat nebo ne, protože bych ho ráda podporovala ještě dál. Platíme ročně, když chodil ještě na základní školu, tak to bylo tak do těch 8 000 rozděleno na splátky. Potom, co už chodil na střední školu, tak to byl dvojnásobek. No a potom nějaký dárek na Vánoce nebo na prázdniny, nějaká sladkost. A poslední dobou to bylo fajn, že to nadace takhle vymyslela, že jí můžeme zaplatit zdravotní pojištění a nějaké lékařské ošetření. Nebo ještě když byli menší, tak chodili na takový týdenní kemp a tam jim všechna ta lékařská vyšetření provedli. My jsme dostali zprávu, což bylo takové zvláštní, když o cizím dítěti dostanete lékařskou zprávu. To se mně zdálo trošičku, že se mu moc montuju do života, ale nikomu jsem to pak nevykládala, takže zůstalo to u mě. Jednou jsme jim poslali peníze, že jim tam na místě koupili kola, což bylo úplně senzační, pak v helmě stálu toho kola, takový vysmáty. Tak to bylo takové fajn, že myslím, že člověk z toho má radost. A hlavně se nesmíte nechat odradit těma, co říkají, a kdo ví, kde ty peníze skončí a Bůh ví, jestli tam ten kluk vůbec je a Bůh ví, jak je to. Člověk nesmí být pesimista. Samozřejmě to zahřeje na srdíčku, protože tady se prokazuje, že podnikatelé mohou být i lidé z masa a kostí, ze srdcem a se schopností vnímat problémy světa. Takže já jsem moc rád, že jsem byl tady pozván. Navíc je to další galerie, která vlastně působí v našem městě, takže ještě před nedávno jsme neměli žádnou galerii, teď máme dvě. Takže jsem moc rád tedy, že jsem tady, jak říkám, jsem tady byl pozván a vyslechli jsme si komentáře tomu snažení pomoci africkému kontinentu prostřednictvím nadace.